Vítám vás, přátelé, u dalšího dílu Psychologický výklad snů a tentokrát se zaměříme na symboliku kosmické hory a vody. A v tomto díle se trošku vrátíme ke snu s tématikou tarotové karty slunce, kde jsme řekli, že jezero na nějaký určitý úrovni odpovídá nevědomí a že s tím nevědomím si spojujeme stavy spánku, smrti a zapomnění a že všechno tohleto řadíme pod mýtické podsvětí. Taky jsme řekli, že do tohle podsvětí sestupuje hrdina, aby prošel smrtí a znovuzrozením, to znamená nabití nějakého nového duchovního stavu, případně nesmrtelnosti. Takže člověk, který ve snu se vstupuje do jezera, vlastně opakuje tady ten mýtický scénář a míří k nějakému znovuzrození a že tohleto znovuzrození na symbolické úrovni odpovídá narození dítěte a východu slunce. Tentokrát se budeme věnovat snům o výstupu nahoru, kde člověk, který putuje ve snu nahoru, často najde právě tady na té hoře, na té plošině nějaké podobné jezero. Takže já tady tyhle sny přečtu a potom s nima budeme pracovat, budeme si je tady vykládat a zase budeme postupovat tou metodou amplifikace. Protože tady máme před sebou archetypální sny, tak vezmeme ty jednotlivé symboly a potom se budeme ptát, kde, v jakých pohádkách, v jakých mýtech, umění tyhle ty symboly nacházíme. A jakmile dostaneme dostatečné množství informací k tomuhle symbolu, tak začneme ty symboly vykládat v určitý posloupnosti. To znamená, že budeme sledovat to, jak ty symboly za sebou následují. A z toho bychom zkusili vyčíst právě smysl a podstatu tady tohle snu. Každopádně tady na těch snech potom uvidíte, proč má smysl si ty sny zapisovat, proč má smysl se zabývat sny i druhých lidí, protože když se jedná o sny s archetypální tématikou, tak vidíte, že postupně se před váma jakoby krystalizuje nebo se objevuje, odhaluje ta geografie jako těch vnitřních světů. To znamená, že jakoby duše má určitou svoji vnitřní prostorovost a vy zjišťujete, vlastně jako, že se tam nachází nějaká univerzální struktura mystické zkušenosti. A už jenom proto, pro tuhle tu krásu, kdy se vám odhaluje ta bohatost nitra, má smysl se sny zabývat. Tak, já tady teď přečtu sen, který se mi zdál asi před 10 lety. Ten sen byl pro mě velmi důležitý, znamenal jakýsi obrat v mém životě. Šplhal jsem do vysokého kopce. Svah byl velmi příkrý, takže byl výstup nahoru velmi náročný. Myslím, že byla noc, takže vše se nacházelo v šeru. Po velké námaze jsem dosáhl vrcholu. Zde, na vrcholu, se přede mnou prostírala uchvatná slať. Bažina s krásným rostlinstvem, mechy a průzračnou vodou. Ta voda svítila, fosforeskovala a hrála různými barvami. Stál jsem tam v němém úžasu a pozoroval ve vzduchu létající ryby. Ty vůbec neplavaly ve vodě, ale nad hladinou a měly neuvěřitelně krásné barvy. A když bychom se podívali tady na tenhle ten sen a srovnali ho se snem, který mi nedávno vyprávěla moje klientka, tak já teď tady ten sen přečtu, tak se nám potom hezky odhalí smysl tady tohle, těch snů. Tak, ten sen klientky zní. Stoupal jsem na vysokou horu. Když jsem po dlouhé námaze dosáhla vrcholu, spatřila jsem před sebou jezero. Na dně toho jezera ležel dračí zub. Tak, když se vezmeme tady tyhle ty dva sny, tak tady vidíme jasnou tématiku výstup nahoru. Potom tady nahoře se nachází nějaká slať, bažina, jezero a případně konkrétně v případě tady naší klientky se tam ještě v tom jezeře nachází dračí zub. Když se podíváme na symbol hory, tak musíme říct, že tady ta kosmická hora se jednoduše vynořila z praoceánu chaosu, z prvotních vod. To znamená, že v různých mýtech o stvoření světa, v nejrůznějších kulturách nacházíme podobný schéma a to, že na počátku stvoření se nacházel oceán chaosu. Jo, někde se řekne chaos, někde je to oceán chaosu, někde je to prostě jako hlubina vod a tak dále. A tady nad touhletou hlubinou vod, konkrétně v Bibli, v Genesis, se vznáší ten duch boží, který magicky jako vyvolává ten svět k právě k tomu bytí, k té realitě. To vám řekne něco velmi důležitého, že ty vody souvisí s jakousi potencialitou, je to jako asi virtualita,
kde teprve ten svět a to bytí je v jakési potenci. Je potřeba tady tohleto jako bytí, ten kosmos, jako stvořit, vyvolat k tomu svýmu existování, té své existenci. A tady se to děje právě jako na popud vlastně jako božské bytosti, jako božího ducha, který řekne, budiš světlo. Přičemž to světlo je často etymologicky jako spřízněno s člověkem. To vám zase jako gnostici jako vykládají tak, že ten člověk je svým způsobem ten prvotní kosmický člověk, který právě na nějaký určitý úrovni odpovídá tady ty kosmické hoře. Jednoduše, když se hovoří o, řekněme, o zobrazení kosmu v mýtech, tak to nabývá často různých podob. Buď vlastně jako je to kosmický člověk, že kosmu stojí předlohou právě jako nějaká prvotní bytost. To jsme řekli, že je to třeba ten Gojomart, Ymir, Panku a tak dále. Nebo tady konkrétně třeba ten kosmický Adam. A nebo se to stvoření jako vyjadřuje právě skrze symbol hory, který prorůstá různými světy. A nebo případně kosmickým stromem, který nacházíme třeba v severské mytologii jako Yggdrasil. Tady ten Yggdrasil prorůstá 9 světy, takže vrůstá daleko do nebeských sfér a svými kořeny sahá hluboko do podsvětí, konkrétně do říše Hel, do říše smrti. Často tady u tohle stromu, u paty toho stromu se nachází nějaké studny moudrosti, je tam třeba Urdina studna nebo Mýmyho studna a právě k týhletý Mýmyho studni putuje Odin, aby načerpal moudrost, aby dosáhl moudrosti a byl kompetentní vládce. Takže když tam se stoupí až ke kořenům Yggdrasilu, tak musí obětovat své oko, které vloží do té studny a díky tomu se potom může napít. Každopádně tady vidíme symbolické spojení kosmického stromu, který svými kořeny vrůstá hluboko do podsvětí, do říše smrti, kde se nachází prameny moudrosti. To znamená, že nějakým způsobem se dotýká toho praoceánu chaosu, který tam stál na počátku. A proto z toho důvodu vidíme, že ta kosmická hora právě koření hluboko právě v těchto primordiálních vodách. Něco podobného nacházíme v Mezopotámii, kde se stavěly zikuraty a vůbec, když se podíváme na kultury stavějící pyramidy, tak vidíme, že v těch pyramidách jsou ty předlohy nebo zobrazení těch kosmických hor. A zikurat v doslovném překladu znamená hora, takže s tím myslí právě ta kosmická hora a přirozeně se věřilo, že ten zikurat sahá svými kořeny až k vodám Apsu, což je jako voda chaosu. Ta struktura tady toho zikuratu má 7 stupňů, to nám zase říká, že to opakuje právě ten vzor toho kosmu, to znamená, že je tady 7 planetárních sfér, takže člověk, který vystupuje na ten zikurat, jakoby symbolicky opakuje nějaký mýtický vzor hrdiny, který stoupá do nebes a to znamená, že překračuje svůj lidský úděl a dosahuje nějakého božského stavu. Potom přirozeně tady s těma pyramidama a zikuratama spojujeme střed světa, to znamená, že se nachází ve středu světa. Tady ten střed světa přirozeně není geografický, ale jedná se o nějaký jako mystický střed světa nebo mýtický střed světa, který nějakým způsobem centruje toho člověka a orientuje ho v tom posvátném prostoru. Takový střed světa třeba nacházíme v Kábě nebo třeba v hoře Golgotě, kde byl ukřižován Kristus. Konkrétně nad tou Kábou se věří, že se nachází polárka, nebo v zásadě nad všema těma středama světa se nachází polárka. To znamená, že polárka je přímo ve středu toho nebe, takže to přirozeně nějak jako spojuje nebo vytváří ten sloup, tu centrální osu. Tady ty středy světa a výstup jakoby k té polárce, nebo řekněme výstup do nebes, je třeba zobrazován v kostelech, kde tam máte právě takové to okno, nebo v různých týpí, nebo v různých těch posvátných prostorech a tím se jakoby ukazuje, že tudy vede to okno do nebes. Takže takhle máme na okraj vlastně ten výklad symboliky hory. Tady je důležité jako podotknout, že
Podle křesťanů se nachází Golgota v samotném středu světa, že to je jako vrcholek té kosmické hory. A právě na jejím vrcholu byl obětován ten Kristus, který jakmile potom umřel, tak se stoupil právě jako do podsvětí, to znamená, jakoby vstoupil symbolicky do té hory, kde prodělal jakoby nějakou transmutaci, proměnu duchovní a znovu zrodil se v tom blahoslaveném těle. Tady je hodně důležitý podotknout, vzhledem k tomu dalšímu našemu výkladu, že ta Golgata se nachází právě na místě, kde byl stvořen Adam, právě ten mýtický Adam, a kde dokonce umřel. To bylo tady vyjadřováno tak, že právě u paty toho Kristova kříže se nachází ta Adamova lebka. Tím se jako nám dává jako takový jako symbolický korespondence, se tady vytváří taková jako struktura symbolů, že ten Kristus, který umírá, on je jako symbolicky Adam Secundus, jako druhý Adam, tou svojí smrtí obnovuje toho Adama, vykupuje ho z těch hříchů a dá se říct, že ten Adam skrze toho Krista vstává z mrtvých. Tak to jenom takhle na okraj a teďkon bych sem rád tady přečetl popis pohoří Kaf, kosmického pohoří, který nacházíme v sufismu, což je mystická odnož islámu. A mně ten popis přijde naprosto úchvatný, tak proto bych ho tady chtěl zmínit. Pohoří Kaf je kosmické pohoří utvářené od vrcholu k vrcholu a od údolí k údolí nebeskými sférami, zasazenými jedna do druhé. Jakou cestou z nich je třeba jít? Jak je to daleko? Ať půjdeš jakkoliv dlouho, vždy se vrátíš tam, odkud jsi vyšel. Jako se střelka kompasu vždycky vrací na stejné místo. Znamená to tedy prostě víc ze sebe sama, abychom se k sobě mohli navrátit? Ne tak docela. Mezi těmito dvěma okamžiky dojde k totiž události, která vše promění. Já, které tam najdeme, je já spoza pohoří Kaf. Vyšší já ve druhé osobě. Je třeba se jako Chezer, tajuplný věčný poutník, vykoupat v prameni života. Ten, kdo našel smysl pravé skutečnosti, dorazil k tomuto prameni. Poté, co se vykoupeme v prameni, získáme schopnost podobnou balzámu, který když si kápneš do dlaně a podržíš ruku proti slunci, balzám projde na její hřbet. Jsi-li Chezr, snadno i ty můžeš projít pohořím Kaf. Tak, tady máme zase popis kosmické hory ve spojení s pramenem odhalující smysl pravé skutečnosti a konkrétně se tady prochází horou na druhou stranu, kde najdeme nějaké vyšší já, což bychom mohli vnímat jako, řekněme, jako božský stav, nějakou nesmrtelnost a tak dále. Každopádně, když se podíváme na toho Odina, který se stupoval k tomu kosmickému stromu, ke kořenům kosmického stromu, aby se napil z Mimiho studně, takže tady máme zase spojení moudrosti, pramene, který odhaluje smysl pravé skutečnosti v korespondenci nebo že, v té symbolické konstelaci s kosmickou horou. Jo, takže tady jako máme výraznou podobnost. A když bychom vůbec měli říct, co ta kosmická hora z toho psychologického hlediska znamená, když bychom to měli vyložit psychologicky, tak hora, protože představuje celost, je to hora světa, která zahrnuje veškeré stvoření, tak pro Karla Gustava Junga hora představuje obraz bytostného já. Jo, takže nějakým způsobem člověk, který šplhá na tu horu, tak ten konkrétně ten snící jedinec by odpovídal pozici jáského komplexu a řekli jsme, že jáský komplex je svým způsobem prodloužená ruka tohle bytostného já a které vědomí skrze nějž se uskutečňuje právě to duševní zrání. Ale to, co řídí to duševní zrání, tu metamorfózu, ty proměny, je ta inteligence bytostného já, ten archetyp celosti. A ještě bychom se vrátili ke snu té mé klientky, kde ona na dně toho jezera viděla dračí zub a může se ptát, proč tam vlastně ten dračí zub je. A v smysle toho nám odhalí zase sen mý jiný klientky, který se zdál sen o tom, jak vystupuje právě na tuhletu horu. A když vyšplhala na ten vrchol, tak se před ní odhalala pláň, na té se nacházelo jezero. A u toho jezera
byl tentokrát obr. Byla taková obrovská bytost, která svojí rukou sáhla hluboko do toho jezera a ze dna vytahovala obrovské množství lebek. Což je úžasný obraz a vlastně jako smysl toho nám může unikat, ale vidíme, že tady se nachází dva sny, kde na dně jezera je buď dračí zub, nebo se tam nachází lebky. A co to vlastně jako znamená, nám odhalí vlastně jako samotná symbolika vody. Když jsme se teď nějakým způsobem vrátili k té symbolice vody, tak jsme řekli, že voda na počátku stvoření představuje tu virtualitu, potenci, jo, ze který se jako rodí veškeré bytí, veškerý kosmos. Takže voda je vyjádřením plodnosti, nekonečné plodnosti. Podle Eliada ta voda rozpouští veškeré formy, ale zároveň je zdrojem veškerých forem. Jo? Všechny ty formy, jo, ta struktura toho bytí teprve z ní povstane. A tady je taková jako představa, že pravidelně ten svět je jako zaplavován nějakou potopou a když bychom se vrátili k třeba k matriarchálním kulturám nebo řekněme jako cyklickému pojetí času, tak vidíme, že svět pravidelně vzniká a zase zaniká a to je dáno tím, že ta forma, ta struktura toho kosmu se jako po nějakém čase vyprázdní, už není potentní, už není bohatá, plodná a tak dále, už řekněme jako přesluhuje a proto jako symbolicky jakoby ten svět vadne, upadá, nemá tu sílu a je potřeba, aby se znovu rozpustil v těch prvotních vodách, kde jako my pravidelně sestupujeme do té říše spánku, usíváme každou noc, aby jsme načerpali nové síly. A protože je ta voda právě jako obrazem plodnosti, tak člověk, který nějakým způsobem míří k tomu znovuzrození, nabití nějaké formy, nějaké duševní proměny, musí sestoupit tady do téhleté vody, aby se tam rozpustil, občerstvil a řekněme jako přestrukturoval a znovu zrodil se do nějakého nového stavu. A s tím souvisí taky křest. Takže křest je na symbolické rovině odpovídá sestupu do podsvětí, jako smrti a znovu zrození. A když hovoříme právě o sestupu do vody, jako smrti a znovu zrození ve spojení s tím křestem, tak by jsem teď připomněl toho Krista, který umírá na té Golgotě, jako na tom vrchu té kosmické hory a sestupuje potom do toho podsvětí, tak on vlastně sestupuje do nitra té hory. Jo? Tam, a můžeme si to už jako spojit, že v té hoře přirozeně se nachází ta voda, to jezero, takže jako sestupuje na dno toho jezera, aby se znovu zrodil, nabyl toho božského stavu. A přirozeně jsme řekli, že u toho upaty toho kříže se nachází ta Adamova lebka, takže s tím jeho znovuzrozením vlastně jako povstává ten obnovený Adam. A proto máme různé mýty, různé pohádky, kde lebka symbolicky odpovídá znovuzrození z ducha, jednoduše. Stejně jako ty kosti po smrti vydrží, tak je ten duch, jo, je něco, co zůstává po té smrti. A proto v šamanismu, třeba v různých archaických kulturách, lebka byla vnímána jako sídlo ducha. Takže jako vyzdvihnutí lebky z vody, případně tady těch kostí, zubů, vlastně odpovídá znovu zrození toho Adama, které se odehrává v tom příběhu Ježíše Krista na té Golgotě. A tím se krásně jako dostáváme k tomu, že když se podíváme na tu kosmickou horu, tak bychom přirozeně řekli, že pokud kosmická hora, strom, kosmický strom, nebo tady ta předloha stvoření v podobě kosmického člověka, toho makroantropa, je androgyní, je tam stejný poměr mužských i ženských prvků, protože hora spojuje nebe i zemi, je to centrální osa, která v jejímž průsečíku se spojují ty různý protiklady, slunce, měsíc, jo, a tak dále, a tak dále.
Tak v zásadě je, nemá určitou jako pohlavnost, nemůžeme říct, že hora je ryze mužská nebo ženská, nebo strom, že je ryze mužský a ženský, stejně jako ten androgynní kosmický člověk. Ale můžeme říct, že určitá kvalita té hory srůstá jakoby s matkou veškerenstva, s matkou světa. A to v tom smyslu, že matka v různých mytologiích, ta kosmická matka, vytváří nebo koresponduje s prostorem. To je dáno zase tím, že třeba v Egyptě nacházíte bohyni Nuit, což je bohyně nebe, a ona se jako klene takhle jako nad tím světem a vidíte, že jakoby ten svět se nachází v jejím břiše. Což je častá představa, že ten svět ve skutečnosti, celý ten svět je objímán tím tělem matky, takže svět se nachází v těle matky, stejně jako se dítě rodilo v tom lůně. A proto všechno, co se odehrává vnitru té kosmické hory, se jakoby symbolicky odehrává tady v tomhletom mateřském poli. Takže pokud hovoříme o matce hoře, tak hovoříme o tom, že ta matka je jako tělem světa. Jo? A když jsem byl teď nedávno na Slovensku, v Mariánce, což je taky poutní místo panenky Marie, tak tam je nádherný vyobrazení Panny Marie, připomínající tuhletu kosmickou horu. To, co je zajímavé, je to, že přesně jako v místě, kde má ona lůno, tak tam je obraz měsíce a z tohle měsíce se vylejvají tři řeky. Přirozeně lůno, nebo lůno a luna hezky spolu korespondují a zase mají silně vodní kvalitu. A to je taky důvod, proč na vrcholu té hory nacházíme jezera, močály a různé slatě, protože pokud ta hora nějak splývá s tím, s tou kosmickou matkou, která stělesňuje to tělo světa, tak uvnitř té hory se nachází přirozeně ta plodová voda, to jilůno, to jsou ty vody obnovy, voda moudrosti. Takže člověk, který míří do nitra té hory, vlastně míří té obnově a zmrtvých stání, nabití nějakého nového duchovního stavu. Potom, když bychom se vrátili ještě tady tý mý klientce s tím dračím zubem, nebo s tím snem o tom, jak ten dračí zub byl na dně toho jezera, tak potom ta má klientka měla další sen, který na to navazuje, a tentokrát v tomhletom snu ona šplhala znovu na tu horu a tentokrát nahoře byla vodní elektrárna, což v tom snu bylo řečeno, že to je jako moje terapeutovna, že tam já terapeutuju, vykládám sny, pracuju se sny a ona tam přišla právě na nějakou terapeutickou hodinu. Ten sen dál nemusím rozebírat, když bychom se podívali čistě jako na tu symboliku, tak mi to přijde docela kouzelný, protože vzhledem k tomu, že pracuju se sny, tak pracuju právě s látkou duše, a protože duše je přirozeně vlhká a říše vody, říše nevědomí nějakým způsobem koresponduje právě s říší snů, s tou lunární říší a tak dále. Takže proto je tam možná ta elektrárna, protože se snažím v té své terapeutické praxi převádět ty sny na určitou energetiku nebo energii duši a podpořit nějaký ten přirozený duševní růst a zrání. A když mi tady ta klientka vyprávila ten sen, tak já jsem ji potom posadil do imaginace a ta imaginace nabyla jako velmi zajímavého rozměru. V tomhletom snu ona přišla do té mý terapeutovny a společně jsem jí v tom v té imaginaci instruoval a v určitém okamžiku ona se jako podívala do sebe a najednou cítila, že ona tou horou a sestupuje do vlastního nitra. Když vstoupila do nitra té hory, neboli do sebe, tak se tam objevilo jezero a uprostřed toho jezera byla obrovská mušle a z té mušle vystoupila taková pradávná bohyně, která v určitém okamžiku se proměňovala v dívku, stařenu, smrtku a nespočetné množství různých podob ženství. A tohle, tyhle ty ženy navíc ještě jako prorůstaly všemi různými realitami, všemi světy. A takže bylo jako patrný,
že se tady dotkla určitý kvality jako Maya Shakti, bohyně, která udržuje celý vesmír a napájí ho svým zřídlem plodnosti, výživou, energií duše. Ona oživuje vlastně jako sny. A přirozeně to nějakým způsobem splývá tady s touhletou velkou matkou, matkou veškerenstva a taky s tou Marií, která tam má ve středu toho svého těla ten srpek měsíce, jakoby tu lunární sféru, luno a tak dále. Tahle ta imaginace mě přišla fascinující taky ve stavu k tomu, že mi připomíná pohádku Dívku ve studni, což je ruská pohádka, kde taková utlačovaná dívka svojí macechou skočí do studně a propadne se do jiného světa a v tom světě se nachází dobrotivá Baba Jaga, která po tom, co se jí stará o majetek a zvířátka a tak dále a věrně jí slouží, tak tady potom tuhletu dívku obdaruje stříbrem a zlatem a drahokamama a tak dále. A v korespondenci s terapií s touhletou klientkou mně přijde, že se jedná o něco podobného, kdy sestupujeme do nitra, do těch vodních hlubin, do toho luna za tou naší kosmickou matkou, aby jsme se obnovili, občerstvili, posílili a byli obdarováni právě jako nespočetným bohatstvím. Tak jo, přátelé, tohle je za mě všechno. Budu se na vás těšit příště a přeju vám krásný sny, dobrou noc a sladké sny. Ahoj!